Opět vás zdravíme. Ahoj. Dneska je středa, takže tady máme další video. Videa třeba. Seber to. Buď to už mě zase strká mimo záběr. Ona mi tady nechce. Takže přišlo nám spousta dotazů. Zase opět musíme říct, že spoustu otázek už jsme natočili v předchozích videích, takže vám poradíme jednu dobrou věc. Důležitou. Schlídněte předchozí videa, je to v sérii Gába a Buchta. Už dost odpovědí tam dostanete na vaše otázky. Každopádně dnešní video bude věnované celé malým láskám. Proto máme... Můžete si všimnout, že Buchta je dneska bez výstřihu. To je výjimečný černé, den v černém blíze štíhlu. A máme, no a to se mi líbí. No a takže máme trička malé lásky, protože dnešní den tomu budeme věnovat malým láskám. Přišlo strašných dotazů. Samozřejmě nejvíc bylo, jestli budu já rodit Míšu, Míša mě někdy a tak. Ale to jsme říkali už právě v těch minulých videích a ještě se tomu možná budeme věnovat potom. Ale dneska teda budou malý lásky. Teďko vás necháme trošku nahlídnout do zákulisí, jak se malý lásky natáčely, jak to vlastně probíhalo, jak nás televize Nova oslovila, jaký jsme měli na to reakce, jak jsme se báli nebo nebáli. Takže to rozebereme dneska. Tak jdem na to. Jdem na to. Klapka. Tak, psal se rok 2016. Ne, někdy na podzim 2016. Veď přišla informace, že by se měly u nás natáčet malé lásky. Oni to tehdy nebyly malé lásky, tehdy se to jmenovalo... Nebylo to úplně název, ale bylo to podle anglický nějaký verze. Kdy už zahraničí to točili. Jo. A právě, že by to chtěli natočit jakoby naší klinice, tu ten doku reality to pojmenovali. Takže nás čekalo nějaký sezení, kam si nás pozvali, asi jenom pár jakoby personálu, kdo zrovna byl v práci, aby nám o tom něco pověděli. A zrovna jsme měli čas, já a Buchta. Zrovna my jsme byli na denní, takže teda se tam půjdeme podívat, že se půjdeme ulejt z práce ze sálu. A musím říct, že asi první ohlasy úplně nebyly pozitivní, viď? Lidi na to jako... Koukali nevěřícně, báli se toho. I my jsme se toho báli, protože jsme si říkali, Ježišmarja, nová výměna manželek. Televize. Big Brother. A Ježišmarja, oni nás budou točit. A co když něco řekneme z prostýho? A co když prostě se nám něco nepovede? A brali jsme to, že budou točit nás, naše chyby, naše... Že nás ukážou v tom nejčinnějším světle. No, takže ne, my takže jsme jako... Velký respekt. A samozřejmě hnedka jsme letěli na internet se podívat na nějaký ty díly, ty anglické verze. No, ale oni pak začali povídat a začali prostě, že to bude zaměřené na ty porody, na ty ženy, že my tam budeme vlastně jenom takový... Na druhý koleji. No. Že to nebude o nás, bude to s náma, ale nebude to o nás. Na naší práci, ale my jsme toho že prostě součástí. Že nechtí senzaci. A vlastně režisér byl Radovan Siebert, který teda můžeme i prozradit, že točí Masterchefa. Robinsona točil a je hrozně fajn a je hrozně vtipnej. A produkční byla vlastně Radka Váchalová, která taky, veď. Prostě se sešel se tým lidí, prostě, který byli vtipný, který to uměli hezky vysvětlit a který prostě, když dali slovo, tak ho dodrželi. No a oni hlavně potřebovali... Tím, že to chtěli u nás natočit, tak nejenom, že potřebovali ty ženy těhotní, který by se chtěli nechat natáčet, ale oni potřebovali k tomu i ten personál na té klinice, ten tým, no. Aby je mohli zabrat na televizi, aby je mohli potom vysílat v televizi, takže potřebovali hlavně i náš souhlas, na tom to všechno stálo. No, takže se čekalo, jak se vyjádří porodní asistentky a lékaři, protože ty jsou toho porodu součástí. Se nezbytnou součástí. Byli jsme hnedka po těch rodičkách vlastně druhý nejdůležitější. Který tam prostě byly nejvíc vidět. Tam byly nejvíc vidět. A asi, co říct, tak já jsem byla možná úplně jako mezi prvníma, která, když si poslechla to, o čem by to mělo být a jak by to mělo probíhat, tak mi to nepřišlo úplně tak špatně. Přišlo mi to jako to, že prostě furt budeme dělat tu práci, kterou děláme, normálně i bez kamer. Ale že nás prostě u toho budou natáčet a pak se to odvysílá v televizi. A pak se uvidí.
Takže já teda jsem byla taková jakoby k tomu přikloněná, že jsem si říkala, proč ne, nemusí to být špatný, nemusí to vypadat zle. A ty si pak hnedka, ty jsi tam byla hned po ruce. Po ruce, takže jsme s Buchtou říkali, hele, a proč ne? A proč ne? Do toho vlastně? Proč do toho nejít? Proč se tak toho jsme bát? Začali na sebe nabalovat vlastně ostatní holky, s kterýma se vlastně taky točilo. A vlastně postupně se přidali vlastně i lékaři. Takže ono potom ve finále to bylo půl na půl. Ale bylo to dobrovolný. Kdo nechtěl, tak prostě smlouvu samozřejmě nepodepsal, nebyl tam nebo byl rozmazaný. Nebyl na kameře. No, takže samozřejmě teď už ta druhá, třetí série se přidali další lidi, kteří i předtím točit nechtěli, protože vidí, že tam není že nic. Že to je super. Že to je prostě hezky citlivě natočení a že tam vlastně to není zaměření na nějakou naší práci nebo chyby nebo nějaký prostě. Takže takhle teda jsme se k tomu z naší strany personálu jako rozhoupali a pak padl verdikt, že teda u nás to točit bude. Takže to se točilo tehdy v roce 2017 první série. To bylo od ledna do března. No, nějak 2,5 měsíce, tak nějak. A pak natočili druhou sérii a teďko momentálně aktuálně točí třetí sérii. Teď už teda bez nás. Bohužel. Nemůžeme být všude. Tak a teďko něco o tom dění tam technicky. To probíhalo. Vlastně to bylo udělané šikovně, že byly vyhrazeny z těch 6 porodních sálů, co tam máme, dva pokoje, porodní boxy, na který byly přidělané kamery, které se ovládaly na dálku, takže žádný štáb, žádný kameraman, osvětlovač. Nikdo do toho pokoje prostě nemusel vejít, kromě rodičky a nás. Všechno to bylo řízené vlastně úplně z jiné místnosti, která byla úplně mimo porodní sál na dálku, kde bylo vlastně nějakých 4-5 kamer. No možná i víc, 6-7 možná rozmístěných. Ještě vlastně lůžko na novorozence. A tím to vlastně snímali. Takže jediný, co jste na tom pokoji mohli vidět, byl malej náznak pohyb kamer. Prostě nic tam nebylo slyšet, oni vlastně nemohli s námi ani komunikovat přes ty kamery. Oni slyšeli jenom, co říkáme my a ta rodička. Měli jsme porty, který jsme dostali vlastně vždycky ráno, když jsme přišli do směny. Když začala směna. A to nás překvapilo, protože my jsme si třeba mysleli, že dostaneme, že přijde točící žena, nasmluvaná žena a teď se řekne prostě, hele, je tady paní Nováková, dostaneme porty, dá se na ten pokoj. A teďka se točí. A ono to bylo úplně jinak. Ono jsme přišli ráno do práce, šli jsme si pro porty a v těch portech jsme chodili celý den, takže jsme vůbec nevěděli, kdy nás ty kamery, třeba na sesterně, když se spolu bavíme, že nás zabírají. Takže nás všichni odposlouchávali. A ze začátku jsme dělali to, že jsme si vypínali ty porty, jsme na to přišli, jak se to vypíná. A když jsme šli na záchod, jo, tak jsme si to vypnuli, aby náhodou neslyšeli zvuky z toalety. Nebo když jsme si chtěli něco říct, jo, tak jsme si to nenápadně vypli, jako když jsme si chtěli takže někde něco říct. Pak nám volali vejt. Takže pak nám volali vždycky. Buchtová, nemáte zapnutý port? No. Takže to bylo pořád. Zapněte si porty. Zapomínali jsme. Takže porty jsme si na tajněčku vypínali a pak vlastně po třeba 3 týdnech jsme se na to ani nespomněli. Už jsme chodili na záchod normálně s portem. Port, bavili jsme se. A z toho právě byly i ty vtipný videa o těch malých láskách, jak potom dávali takový ty úryvky. Ukázky, no. Kdy prostě už jsme to opravdu úplně neřešili a odbourali, že se tam něco točí. No. Jo. Takže porty ty byly náročnější ze začátku, ale člověk si na to zvykne. Prostě potřebovali nás slyšet. Třeba pro mě nejvíc osobně jako náročný byly rozhovory. To mě nedělalo vůbec dobře. Mě nedělalo dobře, že posadili před tu kameru. Jako sedím teď, ale tohle to je mobil. Oni nás ze začátku nechali stát. Jo, stát. To vlastně bylo špatný. To jsme stáli a že jo, a teď prostě a dávali otázky, jsme museli odpovídat, že jo, nějak teď inteligentně. Tam bylo hrozný horko, strašný horko. Všude bylo horko. Prostě to bylo, že jo, my nebyli zvyklí na ty kamery, takže... A otázka, odpověď. Otázka, odpověď. No. A co druhá otázka, to špatný, to prostě si člověk říká, pane bože, ať to neodvosíle. Jo, mi říká, ježíš, tohle to ne, to tam nemůžete dát. Znova. Takže rozhovory ještě do porodů. A potom samozřejmě taky hodně se lidi ptali chování personálu před kamerou a mimo kamery. Já teda osobně jako nechci a nebudu mluvit za zbylý personál, jak se chovali, nechovali, ale za sebe můžu říct, že prostě tak, jak mě lidi viděli na kamerách, televizi, v malých láskách, tak určitě
ty, kteří mě zažili u porodu bez kamer, můžou říct, že prostě takhle se chovám, taková já jsem. Pro mě se rozhodně nic nezměnilo v chování, v péči o rodičky, všechno to bylo standardní, stejný. Akorát co, tak musím říct, že prostě když ve 3 hodiny ráno zavolali, hele, jede natáčecí paní. Jsme sešli učesat. Tak jsme sešli učesat, protože prostě ve 3 hodiny ráno je to zapotřebí se trošku dát dokupy, aby člověk vypadal trošku koukatelně. Přesně tak, já to taky. Jediný. Já taky, to samý, to samý. Myslím si, že jsme tam byli, že jsme to byli my, co prostě je i mimo kamery a jediný, co, že jsme se trošku víc upravili. No, taky přišly různý ohlasy, že jsme hodně jako nalíčený na porodní asistentky. Ale my se líčíme takhle normálně. No, nebudem říkat, že jsme přirozeně krásný, to ne, takhle asi jako ráno nevypadám, když vstanu. Možná se tak narodila, možná je to Maybelline. Možná. Ale nemyslím si, že je pravidlo, že porodní asistentka by měla chodit. Musí být odličená, rozcuchaná a neupravená. Přesně tak. Takže ano, líčili jsme se trošku, já nevím, jak Gába nebo ostatní, ale já přes zimu dostanu takový zeleno-bílej odstín pleti. Já ho mám možná i přes leto. Takže nestojím o komentáře typu, je buchta, ty jsi nemocná, nebo co ti je. Takže ano, zdravíčka, klasika. No a pak ještě se lidi hodně ptali, veď, to bylo hodně vtipný, jestli jsme jako herci. Jo. Když se jestli jsme tam byli podle nějakého scénáře a jestli teda opravdu to bylo tak jako nahraný nebo jako no, co. Takže to hodně. Herci něco nejsme jako podobného jako ordinačka. Babeta. Babeta šla do světa. Ne. Prostě. Vůbec nic, my jsme nedostávali vůbec žádný příkazy, my jsme o těch maminkách vlastně ani nic nevěděli, my jsme se převážnou část potom dozvídali až zpětně. Nebo 15 minut předtím. Že třeba ta maminka, že jsou rozvedený, že má nějaký finanční problémy, že ty děti a tak a tak. Takže my jsme to věděli až potom, samozřejmě něco si zjistíte o té ženě, když ji přijímáte a máte ji tam pár hodin, takže se spolu bavíte. Ale jako nedostali jsme informaci, hele, zeptej si jí hlavně na manžela, zeptej si jí na tohle. Takhle to vůbec nefungovalo. My jsme tam byli opravdu jako porodní asistentky a to, co vlastně oni měli rozhovor s novou, tak už měli my, možná to bylo většinou doma. No. Takže herci jsme nebyli. Ani nebudeme. Budeme se věnovat tomu, co nám jde. Takže takhle asi ve zkratce malý lásky. Takže jsme dali jedno videjko takhle jenom o malých láskách, ale asi jsme tam neobsáhli úplně všechno, co jsme chtěli. Ale jsou pro nás ty videa strašně krátký. Jsou, zase ať to není. Ale zase by vás to pak nebavilo. Takže se loučíme. Loučíme se. A další video. S malýma láskama vyprse. A další video už budou vaše otázky, co vás nejvíc zajímalo. Ano, středa. Je videa třeba.